attention, her, you hear him crying. Can you practice what you preach? Would you turn the other cheek? Father, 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 help us and some guidance from above. Cause right now people have me questioning, where is the love? Láska, ta pouta nejpevnější, když dva souzní. Sáska, o cenu nejcennější, spolu žít a zestárnout. Prsteny na rukou, spojí dvě cesty v jednu, pouto, co stvrzuje náš slib. A jsme si za rukou, je chvíle, kdy my, ty a já chcem dát svý srdce na oltáři dát. Chci si tě brát, chci v dobrým zlým za tebou pevně stát a ve dvou cestou jít. Chci si tě vzít, dnešní slib je ten nejvzácnější dar. Cítím, že je to důležitý den v mým bytí. Svítím ti na cestu mojí duší světlem, který nikdy neuhasne. Plná je bílá síň lidí, co nejbližší jsou, a ze slz dojetí je dešť. Svatební zvony zní a ruku dám ti na tu tvou, chcem dát svý srdce na oltáři dát. Chci si tě brát, chci v dobrým zlým za tebou pevně stát a ve dvou cestou jít. Chci si tě vzít, dnešní slib je ten nejvzácnější dar. Své ano říkám ti, byť tiše sílu má. Z mých očích lásko čti. Ozvěnou zní.